Rádio Peloton, nová epizoda. Do dnešního dílu jsem si pozval speciálního hosta, několikanásobného účastníka Red Bull Rampage, účastníka X Games, vítěze světového poháru, několikanásobného mistra České republiky ve sjezdu, teď už asi všichni víte, Michal Maroši. Tenhle ten podcast už jsem jednou nahrával, ale zapomněli se zmáčknout rekord, takže se epizoda nenahrála, tak jsme se s Michalem potkali ještě jednou ve střižně Full Face Productions a vzniklo z toho hodinu a půl dlouhý povídání. Jdeme na to! Michale, díky moc, že jsi už podruhé dorazil do Rádia Peloton. My už jsme si to jednou takhle střihli na nečisto na Prague Bike Festu, kde jsme bohužel zapomněli zmáčknout rekord, takže se podcast nenahrál. Takže díky moc, ale já si myslím, že to bude lepší, protože na Prague Bike Festu jsme měli omezený čas a moc dobře jsme se neslyšeli vzájemně a myslím si, že je co probírat. Takže to souhlasím, díky za pozvání. Skvěle, každopádně. Než začneme celý rozhovor, tak věc, kvůli který tady jsme primárně, tak je, že ty společně s Full Face Productions chystáte dokument, celovečerní snímek, který bude zaměřený na téma vývoj horské cyklistiky v Čechách a zároveň na tvoji kariéru. Hádám, že to bude tak nějak 50-50. A v tuhle chvíli vy spouštíte crowdfundingovou kampaň, protože potřebujete pomoc s financováním tohletoho projektu. Řekni mi, jak bude vlastně ten snímek koncipovaný. O čem to vlastně bude? Je to nějakých, o čem to vlastně je? No tak vzhledem tomu, že ten snímek od začátku není v mý režii, ale Martina Vrbického, tak ten vlastně, je to jeho nápad, tak já to jenom přetlumočím, jakou on měl vizi. Je to vlastně vyprávěný dokumentární film o horských kolech skrze moji osobnost, což znamená, že já v tom filmu vlastně nemluvím, ale mluví tam lidi, který byly okolo toho dění samotného. Je to průřez vlastně všema možnýma disciplínama, od cross country počínaje. Po cross country končí. Jasně, to už jsme slyšeli. Má to přesah určitý do vlastně dění BMX a určitý přesah do kultury. Mm-hmm. Což znamená, že vlastně je to spjatý i s muzikou, protože to tam tehda, jako ne tehda, ale i teď má relativně velký vliv. Takže vlastně je to takový jako různorodej snímek, barevný, zajímavý, velká výpovědní hodnota. Moc se na to těším, viděl jsem dneska ukázku a moc taky mě to bavilo. Taky jsem viděl, musím říct, že to je opravdu jako informačně hutný a zároveň zábavný. Jaký časový úsek to mapuje ještě takhle, abych si to uměl jako zařadit? Od jakého roku, jaký jsou třeba nejstarší záběry a jaký jsou teďka nejnovější? Tak nejstarší, co jsem dneska viděl, tak byly 86. rok, jestli se nepletu. A je to vlastně tak, že jsme v loni dotáčeli ten hlavní point toho filmu v Kanadě, takže vlastně je to fresh. Mm-hmm, ok, takže dokonce snímky z minulého roku. Jak dlouho tady ten dokument připravujete? Jak dlouho trvá vlastně filmování takovýhleho příběhu? Ono vlastně od začátku, když to vezmu, tak já jsem si nechával dlouhý čas, myslím si, že 4 roky na rozmyšlenou, jestli do toho jako půjdu, protože se tam odkrývají určitá témata, které vlastně jako zatím nebyly úplně jako prozrazeny veřejně. Můžu potvrdit, je to opravdu jako zajímavé věci, které když jsem se jako poprvé doslechl, tak jsem si říkal wow, na to se opravdu chci podívat, protože tohle jsem teda vůbec nevěděl a to tu cyklistiku sleduju už taky nějaký pátek. A momentálně vlastně na tom pracujeme 3 roky, takže museli jsme vykrást archiv televize, je tam můj velký archiv, protože jsem ty svý počiny zaznamenával vlastně relativně dlouhou dobu, vlastně ten přelom rok 2000 a dál. No, pak samozřejmě archiv Full Face Productions, musím zmínit, ten je taky velmi bohatý. A pak jsou tam vlastně věci, které jsme dohledali, jakoby archivní, od různých lidí, takže celkem jako bohatá zásoba snímků, záběrů ze všech různých jakoby odvětví cyklistiky a časového vlastně jako rozpětí. Jasný. V jaký jste momentálně fázi? Už máte jako archivy prošlý, pozbíraný, všechno poskládaný a už teďka se čeká jenom na editaci, na střih, nebo ještě něco budete točit?
Jsme ve fázi tý, že se snažíme najít nějaký prostředky finanční na to, aby jsme to mohli dokončit, protože jsme si přizvali vlastně dokumentaristu Honzu Strejcovskýho, který je vystudovaný z FAMU a má přesný jakoby pohled na dokument, jak má vypadat, protože je těžký ten dokument uchopit, pokud si ho někdy v životě nedělal. Je to určitá mozaika, skládanka, do který můžeš zabřednout a ten produkt finální jako nemusí být tak fajn. Takže to si myslím, že je relativně jakoby velká věc. Postprodukce, že jo, řeší se muzika a tak dále. Je to ještě jakoby spousta práce, ale takový to zdravý jádro toho filmu, to už všechno máme. Jestli se nepletu, tak nám zbývají poslední dva rozhovory z nějakých 12 respondentů, takže ty už by měli jenom tvořit takový ten oslý můstek toho děje, toho story. Jak dlouhý to bude ještě? Tak řekni mi, kolik bude mít takhle, kolik času zabere kouknout tady ten snímek? Reálný dokument čítá nějakých 60 minut a my teď momentálně pracujeme s nějakýma 8 hodinama, takže uvidíme, co nám z toho vypadne, ale já myslím, že když to bude taková Tarantinovka na 3 hodiny, jak to někoho neurazí. Tak Tarantinovku na 3 hodiny, super, takže si mám vyhradit 3 hodiny. Skvěle, vy teďka spouštíte, ty jsi to už zmínil, že scháníte prostředky pro dokončení, že jste teďka prostě investovali nějaký 3 roky takhle práce do toho a teď je opravdu potřeba to doklepnout, dotáhnout to. Zároveň vím, že spouštíte hitovou kampaň. Co všechno za to lidi můžou získat, když vás takhle podpoří, když podpoří ten vznik takového snímku, který tady bude prostě, který nadčasový, který tady bude prostě mapovat ty horskou cyklistiku, na kterou se budou moc koukat jako další vlastně generace. Tak nad tímhle tématem jsme se zamýšleli dlouho, protože nechceme nabízet nějakou jako rutinní věc nezajímavou a nechal jsem si zpracovat vlastně design k filmu od jedné umělkyně a na to konto vlastně budeme vyrábět merch, což znamená trička, čepice, něco. A zároveň jsem to propojil i vlastně s lidma, se kterými jsem pracoval nebo v tom nějakým způsobem v tom filmu figurujou a to je třeba LTB, udělá prostě snowboard, longboard v tomhle designu na vlastně ušitý na zákazníka, takže to není věc, která se bude válet někde jenom v rohu, ale vlastně se dá i používat rovnou. No a vlastně díky tomuhle tomu všemu jsme dali dohromady nějakých, nevím, 10 služeb, které můžeme nabídnout, včetně nějakého vlastně jako ježdění i se mnou, propojený vlastně s klukama, což znamená, že získají nějaký prostě pěkný obrázky a tak dále, takže určitě to uvidíte někde dole na liště. Takovýhle balíčky. Ještě zapomněli jsme zmínit, nebo teda já vlastně nevím, jestli jste definitivně rozhodnutý, jak se bude dokument jmenovat. Jak se bude film nazývat? No, pracovní název jsem vymyslel já, protože jsem tehdy s Tomášem Slavíkem dělával takovou figurku pro Jägermeister, kdy jsme vlastně se účastnili nějakých parties a takových jako věcí, že jsme tam prostě měli fun a bavilo nás to a bylo to divoký období, že jo? A všim jsem si tam na jednom plakátu byl slogan, který se jmenoval Ten, co slaví každý den. Okay. To mě strašně bavilo, protože mi to přišlo, že to je vlastně jako správně všechno, že tak to vlastně jako by mělo být. Tak jsem si to trošku přivlastnil. Ok, takže dokument se bude jmenovat Ten, co slaví každý den. Zatím. Já doufám. Tak, ok, doufáš. Slavíš každý den? Jo, třeba slavit každý den. Život je třeba slavit každý den. Určitě. Rozhodně. Souhlas. Někdy to třeba úplně nevyjde podle plánů, ale snažím se. A měl by člověk na to myslet. Rozhodně, souhlasím. OK, tak to máme dokument. Když se přesuneme k Marušákovi dneska, tak jenom takhle pro začátek, co máš třeba takhle, co máme květen 2023, co máš tenhle rok už za sebou, jakých akcí ses účastnil, co si organizoval? Mm-hmm. No, tak ono je to jednoduchý, protože čas letí strašně rychle a je potřeba rychle jednat, takže jsem ušil opět akci s názvem Chinese Downhill, která zatím se nám podařila po 6. vyprodat. Takže to se mi zadařilo,
to opět vyprodat a ještě se mi navíc zadařilo zajet hezký výsledek na můj věk. No to souhlasím, nebo na to jsem se měl, tak ještě teda pro posluchači, takže Chinese Downhill spočívá v tom, že se pustí, kolik tam máš lidí, kolik 200. Máš 200 lidí, na horských kolech se pustí na konci zimy ve Špindlerově mlýně, hálem ve Svatým Petru, na sjezdovku po skončení provozu numéra lyžařskýho a všichni zároveň jedou střemhlav s kopcem dolů, kdo do cíle první vyhrává. Ano. Mě by zajímalo, co člověk vlastně potřebuje, umět, aby tady tu disciplínu jako vyhrál. Protože ty se pravidelně umístuješ na bedně, pravidelně to vyhrává jako Mikuláš Nevrkla, ale jako přijdou tam lidi, kteří jezdí relativně dobře, nevím, Kuba Wenzel, Ondra Šles tam teďka byl a nejsou schopní jako vás jako nějak ohrozit tady to. Co vlastně člověk musí umět, aby zajel na čaní z downhillu? Za mě to je rozložit si trošku ten jakoby průběh toho závodu tak, aby to neovlivnilo ten výsledek v tom duchu, že pokud se mi vlastně nepodaří být v té první lajně, když to řeknu, jakoby ne na startu, ale v tom rozběhu, jakoby, nebo když poprvý člověk skočí na kolo, tak vlastně už nemá šanci jako dosáhnout nějakého kvalitního výsledku, protože se to tam začíná kolem tebe mlít. A nemáš, jo, tam... takže musíš být v tom výběhu, musí být první. Jo, první nemusíš být, teď nám Mikuláš potvrdil, že ten vyrazil asi 20. ale tím, že je bikrosák, že jo, a velmi talentovaný, silný kluk, nebo chlap, tak to dokázal dosprintovat, jo, to čelo a už nás pak jako nepustil k tomu prvnímu místu, protože prostě je to svým způsobem i trošku bez mozek a to tam musíš malinko bejt, protože jedeš stovkou dolů, že jo, a ty musíš odhadnout, jestli je to ta rychlost ještě v pořádku, nebo jestli ještě máš přidat plyn. Jasný. Takže ideální kombinace je prostě umět super duper sprintovat, mít dobře postavený kolo, což znamená, že někdy je výhoda ho mít první a někdy poslední jako v lajně. No a pak už jenom prostě jako pořádně to nastartovat, zalehnout a přečíst si trošku tu trať tak, abych projel všechny brány, protože v té rychlosti, když si člověk dobře nenajede, tak nemá šanci zatočit. Ok. Jak ti napadlo zorganizovat takovýhle závod, kde přišla ta myšlenka a vlastně jakou máš roli tady v tom závodě? Jako kompletu organizuješ nebo jsi jenom jakoby tvář a dodáváš tu ideu a stojí za tebou nějaká eventovka, která to má na starosti? Tenhle ten nápad vlastně nevychází úplně z mý hlavy, ačkoliv jsem spoustu těch závodů jako v zahraničích absolvoval, ale původní vlastně ta myšlenka je z roku 98 a stál za ní Red Bull, kdy se vlastně ve Špindlu na druhým kopci vlastně na Medvědíně jel závod, který byl koncipován tak, že prostě jeli všichni najednou, kdo vyhrál, tak vyhrál, jmenovalo se to Snowmanie. Pak se další rok se to trošku změnilo a byl z toho takový biker cross v Peci pod Sněžkou. Ten se odjel pak třikrát a najednou bylo ticho spoustu let a po nějakých, teď už nevím z hlavy, jestli po 15 letech jsem to jako oživil, trošku jsem tomu přidal a snažím se to prostě jako držet tak nějak, jako aby to bylo zároveň prostě pro všechny ty závodníky nejenom zajímavý, ale aby to zároveň prostě bylo jaksi spravedlivý, protože tam spousta lidí prostě jako projede bránou vedle a tak dále, takže jsme dali čipy prostě na čísla a na druhou stranu je to jakoby na každým, jo, jo. Potom ve finále, protože to nemůžeš jako nikdy úplně spočítat, jestli jsi projel nebo ne. Rozhodčí se o to snaží, ale pak třeba jako 15 lidí projede najednou, takže víceméně je to tak, že ty jezdci jako sami za sebe pak musí zhodnotit, jestli, okay, takže jestli byli dobří. Prostě posouvat tu laťku toho eventu jako vejš a vejš. Rozumím. OK, tak to máme Chinese Downhill, to byla taková první akce, co jsem tady měl poznamenou tenhle rok. Trošku rozvinuli a druhá akce, teda bych to doplnil, která je čerstvě dokončená, tak je vlastně inovace asfaltového pumptracku, který jsme ušili u mě doma v Benátkách na Dizeru, z čehož mám obrovskou radost, protože vždycky jsem si přál už jako dítě tam mít nějaký jakoby třeba betonový skatepark, jo, tak dále, když nebyli, že jo, to jsem viděl v Americe. Pak nějak postupem času jsme tam udělali dirty, že jo, vznikla tam nejlepší bikrosová dráha u nás, bych řekl, v republice.
No a teď se nám vlastně podařilo s parťákem Filipem Majkusem založit firmu, jako franšízu pro český trh, která pochází z Německa, jmenuje se Schneestern a vyrábí ty obří prostě snowboardové překážky, ať už na olympiádu nebo Audi nebo tak dále. Okay. Takže jakoby velký akce a jejich další odnož jsou prostě asfaltové pumptracky, okay. Což jsme si vzali my. Jsme se náhodně potkali a čtvrtý rok vlastně se snažíme tu firmu zvednout. A jsem pyšnej na to, že jsme to postavili v Benátkách nad Jizerou, budeme to brzy otvírat, takže tam kdy jsem strávil. Kdy bude otvíračka, kdy můžu přijet na otvíračku? Jo, otvíračka bude 36. bude to jako dárek k vysvědčení dětem. Nice. Uděláme tam nějaký prostě show, myslím si, že to bude hezký, bude to od rána, od 10 až prostě do konce dne. Takže... To bych přijal, to je po Crankworxech, to si myslím, že bude volno. To bych byl rád, kdyby se s tím ukázal. To bylo moc pěkný, tyjo. Pumptracky jsou super. Takže měsíc a půl práce, nejenom v bagru, ale i na hrábejích a u desky a u asfaltování. Cool, takže cool. Vlastně komplet. Ke stavění se ještě dostaneme, protože to mě taky zajímá. Teďka bych ale, je to trošku klišé, ale rád bych se vrátil trochu do minulosti. Ty už jsi zmínil Bicross. Jak ty jsi vlastně začal jezdit na kole? Kdy se začala psát ta kapitola Michael Maroši jezdí na kole? Já myslím, že to byl nějaký 84., kdy jsme se sousedem, s kamarádem prostě měli takový podobný feeling v tom, že prostě chceme dělat něco ostrýho. Táta jezdil motocross, ale to mi máma nikdy nedovolila, protože prostě byl furt zlámaný. A to kolo se nabízelo, že to byl vlastně jako i prostředek, že jo, ty skatey ještě tak dále jako nebyly. A snowboardy už vůbec ne a zima, že jo, u nás na městě taky ne, takže to kolo vlastně byl takový jediný prostředek, který vypadal trošku jako motorka, jako, nebo něco takového, prostě něco, co, na čem můžeš dělat nějaký pekla. Tak jsme tam s kamarádem prostě jezdili v zámecký zahradě downhill a skákali jsme 15 metrů daleko na škvárový hřiště, na rovinu samozřejmě a tak dále. Takže pak přišla ta doba toho Bicrossu, že jo, ten obrovský boom. Takže od nějakého 85. jsem aktivně závodil 10 let. A to jsem měl normálně dráhu v Benátkách, jo, když měli jsme byl součástí nějakého oddílu, no, a docházel si na tréninky prostě. Tak dá, ty oddíly byly úplně všude, jako v každém městě a dokonce na vesnicích se jezdily okresní přebory a tak dále. Takže jestli se nemýlím, tak v tom dokumentu zazní od našeho jakoby reprezentačního trenéra nebo bafuňáře pana Veselýho, že tehdy bylo asi 4 nebo 6 tisíc licencí. Ok, to je hodně, no. To je hodně. Takže na Bicross myslím solidní, protože dneska jich je a je to olympijská disciplína nějakých 1500. Z toho třetinu má Bicross klub Řepy, ne? Ještě bych tak to hrál. Je dost možný, no. To je dost možný. Ok. Já jsem si včera zároveň projížděl tvoje jako výsledkový CVčko na Red Bullu a úplně první výsledek, který tam na člověka vyskočí, je z roku 93, tuším, a bylo to třetí místo na mistrovství světa v Holandsku. Není tam specifikovaný jako město, jenomže to bylo v Holandsku. Co to bylo za závod? To ti bylo nějakých, tuším, 15, takže to museli být nějaký starší kadeti. To bylo jako celkem velký výsledek, nebo mně se dá, že třetí místo na mistrovství světa není vůbec špatný. Jako řekl bych, že ještě v té době, kdy jezdilo opravdu jako mraky lidí a v té konkurenci, která vlastně jako v té naší kategorii byla, protože ten 78. rok, co jsem, tak je zároveň Cedric Gracie a Scott Beaumont a další a další, že jo. Velký jména už potom i na poli vlastně té horské cyklistiky. Takže tam to nebylo úplně jednoduchý to urvat a toho výsledku si fakt sakra vážím, protože to byl velký závod, prostě náročný, těžký a byla to ta doba, ta správná prostě. Okay. Máš schovanou někde medaily? Určitě. Určitě. Chtěl jsi v té době být jako profi BMX racer? Měl jsi to jako v plánu, že budeš prostě profi závodák a že budeš sportovec? Byl to nějaký sen? Vlastně od začátku to určitý sen byl, ale furt jsem to bral spíš nebo víc jako zábavu a takový to zpestření toho života, jakoby, že mám pocit, že jsem se trošku narodil jako závodník a potřeboval jsem si dokázat, že dokážu ostatní prostě v čemkoliv jako převálcovat. A ten Bicross mi to umožňoval jako velmi, velmi dobře, protože tam se samozřejmě dali dělat ty věci, že vystartuješ jako, no, nebo vystartuješ jako poslední a pak je prostě předjíždíš, že jo? Protože to tak prostě jako se někdy děje.
Ale pak někdy začátkem těch 15. let jsem začal být takový divočejší trošku. A, okay. A vlastně v 16. Co to znamená? No, že mě úplně jako už jenom nenaplňoval prostě bikros a závodění a předjíždění, ale potřeboval jsem trošku jako ještě víc dostat sám sebe prostě někam dál, nebo okay, i hloubš. Okay. A přišla puberta, že jo, a nějaký problémy prostě se zákonem a tohleto. Okay, prostě byli okay. jsme divoký, nejenom prostě na bikrose, ale i venku. Hmm. No a vlastně to pak... To jsem tady měl těch... jako otázku totiž, že jakoby proč se ti vlastně nepodařilo navázat na takovýhle výsledek, že jsi byl třetí na mistrovství světa a pak už tam další takový výsledek jako nebyl. No, tak protože jsem vlastně bylo... jako rok potom jsem vlastně skončil s bikrosem, no, protože za prvý to byl asi přestup i mezi tu elitu, že jo, mezi ty dospělí, do těch prostě jako junioři, že jo, od těch 17 už to už je vlastně hodně podobný té elitě, už je to prostě jako někde jinde, tam už si myslím, že je to o tom se odstěhovat prostě ven, abych, abys dokázal jakoby bojovat prostě, s tou špičkou, jezdit finále prostě na, v elitě, že jo, na, ve světě. To možná byl taky ten fakt, to přesně nevím, ale spíš to bylo tím, že prostě jako přišlo party období a tak dále, takže jsem si dal prostě roční pauzu, než jsem zjistil, že mi to kolo vlastně fakt chybí a zrovna přišel boom horských kol. OK. Kdo ti první jako doporučil jezdit na horském kole, jak na to přišel? Hele, táta jezdil na horském kole a shodou okolností jsem zaznamenal, že se nějaký závody prostě dějou tady v Praze na Proseku, na Máchalce a jede se to z kopce, tak jsem se půjčil táty kolo a ono to vyšlo. Vyhrál jsi. Vyhrál jsem, no, jsem byl druhé, už nevím, ale bylo to o tom, že mě to prostě fakt jako nakoplo, no. Že mě to bavilo, byla tam dobrá muzika, spousta hezkých lidí, který fandili a atmoška jak blázen. Takže celá ta prostě atmosféra těch horských kol tě jako hnedka pohltila. OK, další výsledek, který na člověka vyskočí, když si začne projíždět tvoje CVčko, tak je první místo na evropském šampionátu v dual slalomu z roku 98. Co to bylo za závod? No, byl to první oficiální dual slalom jako vůbec, takže nová disciplína vlastně, se dá říct. A shodou okolností v Čechách teda, takže... Kde se to jelo? Ve Špindlu na Svaťáku. OK, OK. A to tak dá vlastně jezdili velký jména, že jo, Steve Pete a tak dále. Prostě ty lidi, kteří jezdili downhill, tak to zároveň ty, kteří na to měli koule, je dvě disciplíny najednou, tak jeli i dual slalom. A tehda teda prostě nevím, jak se mi to podařilo, ale vyladil jsem firmu. firmu jsem vyladil až teď, ale předtím to byla forma a nějakým způsobem se to prostě potkalo a odvezl jsem si zlato tehda, no. Takže mě to nakoplo a vlastně díky tomu výsledku jsem se stal vlastně profesionálním jezdcem. Ok, na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli to byl jakoby zlomový výsledek. Ten rok si snad i podepsal s Red Bullem, je to tak? To jsem podepsal asi rok předtím, ale bylo to vlastně jako čerstvý. Ale bylo to díky tomu, že jsem působil, že jo, v týmu Česká krev. Tehda, kde jsme jako brandovaný byli všichni, včetně Gaspiho a, Red Bullem, jo? A Bennyho. Okay. Takže já vlastně jsem jakoby navázal po tom, co se rozpadnul ten tým, tak jsem navázal vlastně jakoby solíčkář dál s bejkama, ale ta firma byla vlastně jako u základu, se dá říct, u nás, jo. Takže to nebylo jako úplně o profesionálním přístupu, to pak jako postupně pak jako přišlo. OK. Takže vy jste prostě celý tým, jste tehdy byli brandovaní Red Bullem. To by mě právě zajímalo, jak přesně to jakoby, protože v těchto letech to zdaleka nebylo tak prestižní, hádám, jako to je teďka. Mm-hmm. Tak jak jste na to jako tehdy koukali, tady budete vozit prostě modrostříbrnou helmu, budete tam mít červenýho býka, jako, zdalo se vám to cool, nebo prostě jste si jenom řekli, OK, tým to řekl, tým mi platí nějaký peníze, tak to teda budu dělat a jakoby nezájem, nebo jak jste na to jako nahlíželi? Máš pravdu, že ten brand předtím nebyl tak jako vyhypovaný, jako je teď, nebyl tak vykřesaný a neměl za sebou takovou historii, jako má teď, takže my jsme to brali tak jako přirozeně jako jeden z dalších produktů jako týmu, jako balíček. Takže vlastně jako nic zásadního. A takže ten první kontakt asi jako ani nešel přes tebe, nebo šel přes nějakýho týmovýho manažera, hádám, je to možný. Zdeněk Pol, ano. Přes Zdeňka, OK, OK. A pak si teda musel už navázat jako ty sám s někým jako kontakt a musel si s někým jako si domluvat podmínky. Já jsem vlastně se Zdeňkem spolupracoval vlastně od začátku, on si mě všimnul jako talenta, takže
po tom, co skončila Česká krev, kde působil i Zdeněk jako manažér a mechanik a nevím, kde si, co si. Jasný. Tak jsme spolu potom pokračovali jakoby dál dalších 10 let. Jsme spolu dělali prostě sport. Takže on ti dělal manažera vlastně. On mi dělal manažera. On byl ta spojka. Pak přibral, že jo, Michala Prokopa k tomu po dalších, já nevím, 8 letech třeba. Okay. Takže si nemusel vůbec řešit nějaký vyjednávání? Jako ne. Vůbec. Řešil to Zdeněk za mě všechno. A jenom ti říkal, takhle to bude zhruba. Řekli jsme si spolu, co by nás zajímalo, jestli to je ta věc, která je jako OK, tak a pak se to řešilo. Pak už to řešil Zdeněk. Jaký jsi měl třeba tehdy podmínky jako v týmu, takhle, ať už Česká krev, nebo to, co potom jako následovalo? Znamenalo to, že jsi byl prostě profi biker, který má tady každý měsíc výplata, tak tady zde nějaký manažer, s tím komunikuješ, ten ti říká, co máš dělat, co máš nosit, pak tady máš trenéra, ten ti staví tréninkový plán, nebo jak to fungovalo? No, v České krvi tam jsem byl spíš jako v té roli, kdy jsem měl nastoupit na vojnu, takže mi pomohli vlastně k tomu, abych mohl být u nich na celní službě, kde jsem se staral vlastně o tu máchalku na proseku, o tu dráhu. Uh-huh. Takže jsem jí 2x do roka posekal a, okay, tak to a občas přihrábnul okay. nějakou zatáčku nebo něco. Ale ta první jakoby profesionální smlouva přišla až s týmem Škoda Autor RB, kde jsem vlastně působil 4 roky a tam to bylo vlastně jako už opravdu, jako, kdy se dá říct, že jsi profesionální jezdec, kdy jsi měl smlouvu, dostával jsi měsíční plát a bonus za výsledky. OK. A na té máchalce to jsi byl prostě nějaký zaměstnanec někde a tak jako jsi jo, byl tam schovaný. Jsem, jako, jo. Tam jsem byl zahrabaný, no, prostě, pod zemí. Aby tě nenašli. A měl jsi, ale zase měl jsi asi klid na trénování, na svoje závodění. Abych nemusel do maskáčů, ale do závodní, do drezu, tak jsem byl vlastně schovaný na máchalce. A měl si prostě čas na ten jako bajkový lifestyle. Měl jsem čas nějaký sám na sebe a podle nálady jsem prostě jako působil tady v Praze, že jo, na proseku, takže když bylo před závodama, tak jsem to tam šel trošku pošejpovat, aby to k něčemu vypadalo, ale jinak jsem standardně se staral sám o sebe, což znamená trénoval jsem na závody a tak dále. A zároveň jsem měl Red Bulla na hlavě, prostě Red Bull sponzorovaný atleta, ok, plácal to. Když jsme u toho Red Bullu, tak s rokem 2001 tuším, přišli první Red Bull Rampage. Jak jste se vlastně dostali na první Red Bull Rampage? A teďka jednou provždy, abych to i já věděl. Kdo byl první Čech na Red Bull Rampage? Ty nebo Gaspy? Byl to Gaspy v roce 2003, si myslím. Nebo dva. Počkej, ale jste nejeli 2-1, 2-2? Ne, já jsem jel. Myslím si, že já jsem jel 2003 a 4, pak 8 a 10. Jasný. A Gaspy tam byl rok přede mnou. 2002. Jo, ten tam byl vlastně separátně jako první sám. Mhm. Jak vám vůbec přišla pozvánka na Red Bull Rampage a zároveň, kdo vás přesvědčil o tom, že vůbec takovouhle akci máte jet? Stejně jako ten Red Bull dřív taky neměl takový punc, tak i Red Bull Rampage jako neměla punc. Tak kdo vám jako zaručil, jo, jeďte tam, bude to dobrý, jako, tak to taky, jako, když mě někdo zavolá, řekne mi, jeď ze skále v Utahu, tak se budu jako rozmýšlet, jestli to dává smysl nebo ne, že jo. Když budu mluvit za Gaspyho, za Richarda, tak si myslím, že on to pozvání dostal díky tomu, že působil vlastně s těma freeriderama v Kanadě, protože s nima dělal show, jezdili takovou tu cirkusádu a tohleto, takže byl vnímaný jako freerider a samozřejmě ty první podniky byly čistě freeridový, takže takhle to měl Richard. Já jsem to měl trošku jinak, protože já jsem vlastně v té době závodil ve světovém poháru v downhillu a v dualu zároveň. A možná jsem koketoval s nějakýma slopestylama už a tu pozvánku jsem dostal vlastně díky výsledkům ve svěťácích, kdy jsem se vlastně standardně pohyboval v té top 20. A stejně jako Steve Pete nebo Cedric Grassi a podobní lidi, kteří byli zároveň sjezdaři, tak měli tu možnost startovat na Red Bull Rampage, pokud s tím souhlasili. Takže pro mě to byla taková modla, když jsem to viděl poprvé, tak jsem říkal, že to je přesně to, co chci dělat. To, co je mi úplně nejvíc přirozený a to, co nejvíc cítím. A jel jsem tam s tím, že prostě jako Red Bull Rampage vyhraju. Takže byly jako závodní ambice. Jestli tomu teda správně rozumím, tak vy jste tam s Gaspym teda potkali jako náhodně, že každý tam přišel z jiné strany. Gaspy přišel z Kanady jako od Flow Riders, že jo? A ty si přišel spíš přes ty sjezdňáky. S kým jste tam závodili v těchto letech? Kdo byli takový a jak na vás koukali na dva Čechy, co přijdou takhle do Utahu? Jako?
Hele, koukali na nás, si myslím, dobře, protože jsme tam vždycky udělali skvělou show. Gaspi, že jo, to je showman, takže jim ukázal Czech style, klasicky už první večer, takže tam těm mormonům to šly záclony přes oči a nechápali, že takovýhle východňáci prostě tam u nich jako si dovolají takovýhle věci, okay, za který by šli normálně do basy. No, takže nás brali jako samozřejmě takový jako punk kids a ještě navíc jako opravdu s respektem, že i v té pro ně východní jako Evropě dokáže někdo jezdit na kole jako na západě v Kanadě, kluci, že jo, takže Robbie Burden a Thomas Vanderham a všechny tyhle ty jakoby kluci, ta první generace, že jo, těch freeriderů, tak ty byli na startu, takže když se podíváš na tu startovku, tak to vidíš, co jméno, prostě tak to legenda jakoby toho sportu. Takže vlastně ten největší výkvět plus třeba pět těch jmen z toho sjezdu. Jasný. Kolik vás tam startovalo takhle v roce třeba 2-3? 30. 30, OK. A taky tam byly stejné podmínky, jako jsou teďka, že máš jako 5 dní na to postavit nějakou tráť, takže stejný jak teď zhruba. Hele, bylo to víc uvolněný, protože myslím si, že těch dní bylo, dejme tomu, 3 dny předtím, kdy se rozdali lopaty a když ti přišel někdo pomoct, tak ti pomohl. Nám teda přijeli třeba kluci z Colorado, že jo, horolezci pomoct, protože se dozvěděli, že tam budeme startovat a tak dále, takže vždycky jsme našli nějakou partu lidí, která nám helpla prostě si upravit tu svoji lineu. No, ale jinak to bylo tak, jako, že byly jakoby tři základní jakoby liney, což znamená byly tři gatey, ze kterých si mohl vybrat, že si chtěl startovat. A z začátku to byla taková divočina, že si prostě odbočil z té liney a jel si kus prostě freeridu a to se cenilo, že jo, protože jel v hlubokém, že jo, mezi kaktusama, že jo, a šutrama, že jo, a když to prostě dobře vytočil, že jo, a byl si rychlej a vypadalo to prostě cool, tak za to si dostal nejvíc bodů, že jo, ne za trik, jako ve vzduchu. Jasný. Kdo to rozhodcoval tehda, jako, kdo tam seděl v porotě? Hele, hodně lidí a různých, vím, že tam byl hokejista z NHL a no, jako z každého toho, jako z nějaké oblasti, prostě různý lidi, jakoby, no, samozřejmě ta základní pilíř tvořili, že jo, jakoby jezdci, ať už prostě to bylo z nějakých prostě jako bejvalých závodníků, nebo ty, kteří nemohli startovat a tak dále, takže okay. To srdce samozřejmě hodnotili bajkeři. No, hokejista z NHL, že by jo, teďka judgeoval Rampage, to bylo hodně funny teda. To bylo velmi vtipný. Ty jsi hnedka na svý první Rampage skončil na 4. místě, což jako je fantastický výsledek, nebo jako v dnešní době to znamená, jako tam jsou lidi, co skončí na 4. místě a je to pro ně vlastně jako to je jeden závod za rok, co jedou a celý rok směřují jenom k tomu, že jedou Rampage a jsou profíci vlastně kolem toho, jenom že budou třeba takhle top 5 jako na Rampage, takže jako to jsou obrovitánský výsledky. Bylo to i tehda, že třeba když jsi skončil takhle 4., tak jsi měl najednou bonus od Red Bullu a přijel si a rozhovory a byl si najednou hvězda, jako souhlasí to? Hele, to ani tak nevnímal jsem a nevím, jestli to tak bylo. Ale rozhodně to 4. místo potěšilo, i když bylo s pádem. Jak jsem říkal, jel jsem tam vyhrát a skoro se mi to podařilo. Takže měl jsi i mindset jako na to, že by si vyhrál? Nebo? Jo, jasně. Okay, jako, okay. Cítil jsem, že tam jedu zatím prostě to urvat. A zároveň to bylo jako prostředí, který si nemohl nikde jinde jako natrénovat? Nebo jak no, tak jako natrénoval jsem to tamhle za barákem na nějakým tom šotolinovém tom tý stráně nebo tý šutě, nebo co jsme tu tam měli, tak jako načet jsem si to, ale ty zkušenosti z toho downhillu jsou prostě tak obrovský, okay, že prostě jsem s tím neměl problémy a hlavně jsem od malička jezdil dirt, že jo, jak na BMXu a tak. Takže jako ve vzduchu jsem se uměl pohybovat jako velmi dobře a jel jsem to jakoby s jistotou a jel jsem tu nejtěžší lineu, která tam byla, ale bohužel prostě v jedné zatáčce se mi podařilo jako spadnout. A to ovlivnilo ten výsledek hodně, protože ten další ročník, i ten další jsem si přivodil zranění a poslední ročník 2010 jsem měl na kole, na kterém se nedalo jet. OK. Co byly teda takové jakoby silné stránky ty tvý jízdy v tom roce 2003? Znamená to, že jsi jel nějaký trail, nějakou trať, kterou nejel nikdo jiný, nebo jsi z toho vybočoval nejčastějiš a jezdil si, jak jsi říkal, v tom hlubokým a mezi Chřestíšema a Šutrama? Jo. Měl jsem tam vlastně, vybral jsem si tu nejtěžší lineu, která tam byla z těch třech stanovišť a opepřil jsem ji vlastně o
poslední gap, který jsem skákal jenom já a Cedric, který byl jako hodně jako i sketchy, jako i over the canyonek. A mně se to jako prvnímu podařilo odjet. Ale bohužel se mi to teda podařilo odjet v té jízdě, kde jsem chyboval. A v té druhé jízdě, kde jsem nechyboval, tak už se mi to nepodařilo odjet. A je to taková ta famous fotka, jak mám zahozený to kolo, letím tam z té desetimetrový skály v tom supermenu. Naštěstí jsem teda dopadl do jedné jediné kupičky písku, která tam byla, takže jsem to odešel normálně. Byl jsi nasranej? Jako byl jsem smutný, ale zároveň na druhou stranu strašně prostě jako veselý z toho, že jsem ten závod dojel a večer prostě byla skvělá atmosféra, obrovská prostě riders party a tam mi to teprve jako všechno doteklo. Bonus od Red Bullu taky potom dotekl, nebo ten nebyl za to nevím už, to už nepamatuju, to už je hodně let. Ty jsi ale hrál na RBčku, bonus od RBčka taky nedotekl, nebo to už si taky nepamatuju, ale jo, RBčko jo, jako určitě, hele, všechny tyhle ty firmy, který jsem reprezentoval, tak si toho cenili, toho výsledku, a věděli, že to znamená, že to je něco velkýho, a určitě mě náležitě ocenili. Odměnili, ok. Vyhlašoval jsi tehdy 5 lidí, nebo jenom 3, jako... Ty brďovi, že už nevím ani, okay. Já si myslím, že 3. Ok. Tehdy to RBčko, bylo to jako i správný vybavení na ten závod, nebo to byly prostě jako celkem extravagantní kola, člověk si toho opravdu všiml, bylo to správný kolo na RBčko? Jo, bylo to jedno z těch nejsprávnějších kol, nejvíc cool kol tam, protože ta konstrukce, že jo, byla tak specifická, že fotografové tam kolem toho běhali, kolem nějakého prostě jako nějaký věci úplně, která pochází z jiné planety, nevím. Byl třeba i potom hlad jako po RBčkách ve světě, když si prostě zjel takovýhle výsledek na takhle extravagantním kole. Psali pak lidi do RBčka, že chtějí prostě poslat 50 rámů do Kanady a 50 rámů do Utahu a tak dále. To je spíš otázka na Jirku Hejníka, ale myslím si, že určitý boom to zaznamenalo, ty kola. Ale na druhou stranu byly zase takový jako velmi specifický, že si to muselo asi najít svýho zákazníka a pak se ta doba trošku jako změnila, že jo, přišly 27 postupně a tak dále. A mám ten pocit, že RBčko trošku zaspalo dobu, ale nechtěl bych se mýlit, je to, to opravdu jako věc s otazníkem a otázka na jako jiný asi. Ok, tak já se tam potom Jirky Hejníka, jestli teda v roce 2004 byl boom růžových sjezdňáků a jestli se dá spojit tak i s tím Jirky výsledkem. Nebo Petra. Potom, ty už to zmiňoval, že v roce 2004, kdy jsi jel Rampage znova a 2008 se zranil a potom další tvoje Rampage byla v roce 2010, která byla jedna, která jsi měl kolo, které už si zmiňoval, nebylo asi úplně uspůsobený a druhá, jsem tak nějak z pozorování, a ty už to vlastně je říkal, pochopil, že jak má člověk jako možnost vybrat tu svoji trať mezi tím startem a cílem na tom kopci, tak zároveň musí člověk jako správně odhadnout své schopnosti a co je jako schopný sjet. Stalo se ti tam teda, nebo ty už jsi mi to říkal, že ti stalo, že jsi jakoby ukousnul moc a musel si potom nějakým v průběhu toho stavění si zjistil, že to je vlastně něco, co asi jako není reálný sjet a musel si potom přeskočit. Jak se vlastně takhle jako vyvíjí, nebo když si k tomu teda přišel poprvé, nebo takhle, popiš mi, co to bylo za prvek, který si pak jako zjistil, že nejde jako sjet, nebo že by se tam zabil a jak si pak zjišťoval, že vlastně to nepůjde a že budeš muset postupně jako přejít někam jinam. No tak byl to třetí vlastně ročník toho Red Bull Rampage, který jsem jel 2008 a vzhledem tomu, že jsem se... Jo ne, tak byl 2008, si ukousnul moc, to nebylo 2008, tak pardon, tak to míchám, tak 2008 zpátky. A ten důvod, proč si najít takovouhle jako crazy věc, byl jasný, protože jsem se rok předtím vyštípal a zlomil jsem si ruku a nemohl jsem startovat. Tak jsem měl takový to nasazení, kde tam pošlu fakt něco prostě jako něco velkýho. Jasný. A prostě měl jsem velký oči, no. Jako 3 dny jsme tam kopali lineu, která byla víceméně zasazená do skály, takže travers. Ale dolů bylo 25 metrů, prostě díra s obrovskýma šutrama. Takže ty jsi vymyslel nějakou skálu a nějaký jako trial v podstatě tam, jakože travers. Jo, travers, něco jako taková ferata, jakoby, no. Ok. Ale musel jsi tam dropnout přes cliff, protože tam byla puklina ve skále. No a bylo tam přesně vůle nějakých prostě 10 cm na řídítka, že když si klepneš, tak spadneš dolů, no. Takže jako tam chodili fotografové, kroutili hlavama, že tohle jako je fakt unreal. A kde si, co si. No a mě
prostě po dvou nocích, který jsem prostě jako problouznil skoro, jako jsem si řekl ten závodní den, že teda jako na to kašlu a že tady prostě život nenechám a jel jsem si svůj vlastní freeride, který se mi nakonec teda vymstil šeredně, protože jsem trefil keř a úplně mě to vyplo, takže otřes mozku, pata nalomená, žebra, všechno a druhý kolou jsem prostě nebyl schopný odjet. Jasný, to mě úplně mrazí jako v zádech, tady ferata prostě ve skále. Ale když jsi k tomu přijel poprvé, tak jsi říkal, jako, že to nějak dáš, jo, to, nebo jaký jsi vědomí tě hnalo k tomu, že... No, že to bude jetelný, že to dám. Že prostě jsi dobrý trialista, že prostě si povídáš, že cítil jsem se centiáků. Pevně v kramflecích, jak jsi říkal. A pak dvě noci si nad tím přemýšlel, to se taky umím představit, že prostě důmáš nad tím, ty krásu, tak zítra, jestli přijdu o život, to bude Jako bylo to drsný, on to vlastně ještě končilo, ta lajna, jsem si to zkoušel potom bez toho nástupu, který jsem teda nedal, ale že už jsem byl v té feratě. Jasný. A jel jsem si a vyskakovalo se z ní vlastně o 90 stupňů takový drop, vlastně z nuly, mezi ty obrovský šutry, kde si chytilo prostě úplně nesmyslnou rychlost, úplně ve volném terénu, že jo, jako v písku v podstatě. A to se mi podařilo odjet, že jo? Takže všichni z toho byli jako ještě navíc, jako se na to těšili všichni, že to prostě jako to, takže to všechno lítalo takhle hlavou a prostě jako nakonec to bylo tak strašně jako riskantní, že jsem... Ale kdybys to bejval dál, co by jasně, se stalo? Jasně, chtěl jsem vidět ještě svýho kluka. Chápu. To už byl narozený. To byl narozený Adam a vlastně v roce 2010 se mi narodila ještě Anička a to už mě lidi jako odsoudili za to, že na takovýhle závod jedu. Protože jsem se dvakrát předtím tam, že ho takhle strašně vysekal, když jsem přijel domů, že ho zasádrovaný. A navíc jsem tam jel, že ho, jakoby, jak už jsem zmiňoval, na kole, na kterém se skoro nedalo jezdit. A ještě noc před odletem jsme ho prostě ladili tak, aby vůbec jako jsem byl schopný jako toho startu samotného, takže jsem měl na kole, na kterém jsem nikdy neseděl, protože jsme ho celý upgradeovali. A s tím, že prostě odjíždím a mám prostě druhý malý dítě a vlastně jako okolí, nebo lidi kolem mě jako se na to nedívali zrovna moc jako přátelsky, nebo... Částečně se to dá pochopit, jako... Nefandili mi úplně, jakože... Částečně se dá pochopit, ale zase jakoby tu kariéru to jako nabustuje, tady ty momenty, to zase ne, že ne, to jako, to píše ten příběh docela mi přijde. Jo, svým způsobem, jo, taky to byl můj poslední závod tohoto charakteru. Ještě k tomu kolu, já už to přesně nepamatuju, ale v čem vlastně bylo jakoby nepoužitelný pro Rampage? Měl to jako KTM sjezdový kolo, který jsme fasovali tehdy s RSP, že jo, z týmu, tak měl takový systém v hlavě, který jsi mohl jako určitý úhel, přesně tak, udělat podle toho, jak ti to vyhovuje, toho sklonu té vidlice a to prostě jako při testování jako velkýho dropu jako nevydrželo. Uvolnilo se, že jo, a neměli jako další rám, který by mi poskytli. Ale naštěstí měli nějaký freeridový, jo, který jako byl podobný a neměl tenhle ten nesmysl prostě jako v hlavě. Takže jsme se snažili to předělat, to kolo, aby bylo jakoby sjezdový, ale zároveň prostě ten rám byl malej a podkoplej, takže jako když jsme tam dali tu velkou vidlici, tak to byla taková jako takový kůň, jo, a prostě na ty dropy to není ono, když máš podkoplou vidlici, jo, tam naopak potřebuješ jí mít položenou, aby tě to jako roztáhlo. Stabilní, no. Takže všude nosedivey, že jo, a bylo to prostě zase o život, no. Kolik to mělo zdvihu takhle ten rám, jako to nějakých 160 třeba? Třeba, no, to okay. Už přesně nevím, ale prostě jako nebylo to rozhodně. Ale to dneska přichází, ne, ten trend toho, že si lidi kupují ty různý ty hlávka, aby si upravovali úhel. Hlávka, jo, ale tehdy to byl systém jako v rámu, jo, zakomponovaný, takže při tom velkém nárazu dopadu to prostě nevydržel. Když jsme u toho KTM, jaký byl třeba jejich ostatní kola, nebo jaká byla spolupráce s KTM, jaký byl jejich forkrosák, mohli jste jako mluvit i do vývoje, nebo jak už jste se s nima spolupracovali? No, já bych řekl, že jsme spolupracovali vůbec, že kola byly pro závodní činnost, což znamená pro forkros byly custom, byly dělaný někde prostě ve fabrice, lehoučký, jednoduchý rámy, který prostě fungovaly. A na jejich produktu jako KTM jsme jezdili jenom jako just for fun, což znamená, že si dostal k tomu prostě sjezdový kolo, silniční nebo cross country, jaký si jakoby chtěl, ale ani jedno z těch kol prostě jako nebylo podle mých představ, takže... Nebyl to dream bike úplně. Nebyl.
A forkrosáka, takže to jste měli prostě nějakou geometrii z dřívejška, kterou si znal, kterou jsi poslal a nechal si vyrobit custom. Jo, to nám udělali jakoby na míru, dokonce ten jeden z těch závodníků, Jurkmajer, má svoji kampany, která vyrábí prostě špičkový bikrosový kola a myslím si, že u něj se to tak dá dělalo, takže kola jsme dostali skvělý, ale ne na ty ostatní disciplíny. No jo. A na dosjezdňáku jste pak nemluvili, že byste třeba vylepšili nějak geometrii? Ne, tam nic. Si myslím, že to je tak velká firma, že si do toho asi by ani nenechali mluvit a je to jako dlouhý vývoj, navíc jsme nebyli jako sjezdaři, už v té době jsem jezdil jenom for cross, takže jsem se o to moc nezajímal. Možná mi to tehda jakoby otevřelo oči v tom, že už potom dál jsem si řešil ty věci jakoby po svým a vždycky jsem a řekl jsem si, že už budu jezdit na kole jenom, který mě baví. Jasný. Takže možná mi to v tomhletom ohledu jakoby otevřelo oči. Chápu, to byla nějaká zkušenost. Když už jsme u té Rampage, tak ty si krom teda jakoby folkrosových závodů, sjezdových závodů, takovýhle freeridových závodů, tak si koketoval i se slopestylem. Jezdil si úplně první Red Bull District Ridey, Adidas Slopestyle, Red Bull Vozibre, což byl velký slopestylový závod v Srbsku, tuším. Proč jsi jezdil slopestyle? Jak tě napadlo, kdo ti do toho uvrtal? No nikdo, protože jak už jsem zmínil, já jsem vlastně dřív jezdil dirt, jako BMX, že jo, jako disciplínu normálně, regulárně, taky krom jinýho. A tohle to mi přišlo takový jako samozřejmě zpestření toho ryzího sjezdu, kdy to byla jako seriózní disciplína, jako drsná a disciplinovaná. Tak ten slopestyle mě na druhou stranu trošku jako otvíral ty křídla, mohl jsem tam prostě lítat jak pták a dělat si prostě jako legraci na tom kole se skvělejma lidma, že jo, protože to jezdili takový ty právě ty Kanadíci a do toho se pak tam připletli různý ty Lakonde Gajové a tak dále, takže my jsme byli vlastně taková jakoby family spjatá, kdy jsme jezdili tady po těch eventech, který tehda jako vlastně vznikaly, ale byli vyhypovaný, ať už lidma, jako divákama, anebo tím, že se tam vlastně jakoby překonávali, že jo, ty triky, že jo, bylo tam jako poprvý byl viděný, že jo, double backflip, třeba v Leogangu, že jo, jasný, na slopestylu, a tak dále, takže vlastně to mě strašně bavilo, no, taky jsem to jezdil se Cedricem, že jo, s mým kámošem, který byl taky jako dost crazy, jasný. Takže atmoška skvělá a viděna dobrých price money samozřejmě. Protože... Byli tam, jo? Byli tam vlastně jako mnohem jako líp placený to bylo, než třeba sjezdový závody. Zaprvé jsme všichni byli zvaný, to znamená, že byl full service. Ale zároveň, když si zajel prostě top 5 nebo tak dá možná 8, tak si dostal cash. Ok, ještě. Cool. Když jsme u těch triků, tak jaký triky třeba ty si uměl, nebo ptám se proto, jakože když si přišel tak jako ke slopestylový trati, tak jak si jako nad tím přemýšlel, jak si skládal tu jízdu, z čeho si ji skládal, jako z jakých triků, nebo já hádám, můj repertoár triků taky jako není úplně super široký, takže taky kolikrát přijdu na slopestylovou dráhu a prostě vlastně jakoby nemám úplně tolik z čeho vybírat, vybírám jako mezi dvěma věcma vždycky na každý tý překážce, jak jsi to měl ty jakoby? Hele, ono tak dá si měl možnost jako si vybírat ty překážky podle toho, jak byly velký, jo? Takže jsi měl třeba dvě nebo tři liney. A když si dával prostě tu největší, tak to samozřejmě bylo nejvíc. Tak jsi nemusel ani tolik trikovat. Tak jsi nemusel trikovat prakticky vůbec. A když do toho dal nějakýho tabla, že jo, tak to bylo o to jako víc. No. Takže ta moje jako jízda byla standardně složená z nějakých tablů, exapů, Superman, Ken. Párkrát jsem tam vyšvihnul i tři šedé a to byl můj strop. Okay. Ale tehdy to prostě jako stačilo to na rozhodně. To, abych tam zajel prostě top 5, což se mi párkrát podařilo. Ty jsi neflipoval nikdy? Ne. Ale chci se ještě naučit? Nechci, protože já jsem si tehdy rozčísnul hlavu na bazénu, kdy jsem skákal vlastně backwalk o ten betonový můstek, jsem si dal do hlavy a malé jsem se utopil a od té doby vždycky, když jsem to točil, tak jsem se přetáčel ještě jakoby o 180, abych to furt viděl, takže jsem si řekl, že to vlastně jako k životu nepotřebuji. Ale to by bylo cool, to by se ještě mohlo a ty podmínky už jsou teďka jako teď lepší. Dřív jsme skákali jenom do tvrdýho, takže... No právě, teď už můžeš jít na airbag, můžeš jít opravdu hodně postupně. Já myslím, že jako jsem jí skákal párkrát do vody nebo takhle, jako určitě, ale jak říkám, jako nemám to zapotřebí a už dneska vlastně jako nemusím jako chápu, pouštět řidítka nebo pedály pouštět, jako mně to přijde už jako...
Už mi to přijde možná i trapný, no. Jako v 45. A to není dobrá, je to právě tolik takových lidí, to je právě cool, jako. Ale jasně, no, pokud člověk nemá sám od sebe ten drive, tak proč by dělal, to jsou takové věci, to člověk nemusí dělat prostě, no. Ale nestačí, to cool, nestačí, nestačí se naučit, nedáme si někdy takový, že bychom to, jako já si myslím, že už se dneska flip naučíš jako z receptu normálně, ten jako, jo, jdeš sem, dáš domluvit, nebo tohle, a pak jdeš na tady ten airbag, a pak sem, a jako by takhle postupně. No, tak když jako se potkáme v té kálnici. Tak... Jo? No tak, ale jako vážně. Jo? No tak dobře. Takže v kálnici. Když se ještě vrátím k těm výsledkům, tak ty, jak už jsem to říkal, máš to hrozně pestrý. Čtvrtý místo na světovém poháru ve sjezdu, několik podivých umístění ze světových pohárů ve Forkrosu, čtvrtý místo na Rampage, Slopestyly. Je to opravdu pestrý, máš ty výsledky mezi roky 98 až 2011, což je tak jako dlouhý období. Ale kterýho výsledku si ty nejvíc vážíš a co je vlastně jakoby takový gro toho tvýho závodění, co lidem ukazuješ? Jo, když jsem prostě závodil jako profík, tak jsem jezdil tady tu disciplínu a pravidelně jsem tam zajížděl takhle dobrý výsledky. Prostě tohle je moje závodní kariéra. No, asi čeho si vážím nejvíc, nebo co mě přijde nejvíc jakoby fun. Co se mi povedlo, tak že jsem vyhrál jeden jediný svěťák, jako, který jsem v životě vyhrál. A to bylo vlastně ve Forkrosu v Mariboru, kdy vlastně jsme jezdili v profesionálním týmu s Tomášem Slavíkem a tehdy byly úplně jako nekřesťanský podmínky, že bylo prostě, nevím, 30 cm bahna nebo kolik. A bylo to hodně o té taktice, jak si to jakoby zvolit, jak to jako vymyslet celou tu jízdu a mně se to tak nějak jako nádherně poskládalo a to, Tomáš to trošku vymyslel, to mě vždycky kryl záda, až to nakonec teda kleplo. A počkej, on ti pomohl jakože v té jízdě? Jo, on tam sundal, myslím si, že ty ostatní dva závodníky. Počkej, cíleně sundal dva závodníky? No úplně cíleně ne, ale tak samozřejmě šel na první flek, ale ten jako do toho šel vždycky prostě jako na ostro, že jo, jako. Jako, pojď sem, kam jdeš. Jako rugby, že jo, jasně, na tvrdo. Takže, okay. Takže to nikdo z nich nepobral, takovou srážku, já jsem to jako objel v tom velkém finále a už jsem to udržel potom. Ale štěstí připraveným, takže jako to zase... Jo, připravený jsem byl. Ale ne, tak zároveň to mi přišlo, byl taky takový, já se pamatuju, to jsou opravdu legendární záběry a přišlo mi to takový období, kdy tam bylo spousta těch bikrosáků a dnes byl takový jako sjezdař, jsem měl pocit, a že jsi tam vlastně jako zužitkoval ty zkušenosti ze sjezdu a ty bikrosáci se tam přesně takhle jako vykrešili. Trošku jo, protože jsem většinou fajtoval z těch zadních pozic, protože urovat ty bikrosáky na tom gateu bylo prakticky nemožný. No. Neměl jsi dobrý starty, nebo tak hádám, jestli chodilo posilovně? No, ne, no, jako neměl jsem úplně dobrý starty, ale bylo to hlavně o tom, že prostě jako ten bikros v těch dalších letech, že jo, jako nebavím se o tom, že jsem ho já tehdy jezdil, protože ten start vypadal jinak. Tak ty měli, že jo, obrovskou výhodu, prostě tam ty byly strašně rychlí. Ale chodil jsi do posilovny, nebo jako dřepoval jsi? Tak jsem jedno období chodil do posilovny, ale fakt mě to nebavilo, takže okay. Spíš ne, než jo, spíš okay. Za posilovnu. Jsem se tady vždycky ptal, neoptal jsem se Tamáka, ptal jsem se Prokopa, kolik měli maximálku na dřep, kolik jsi měl maximálku na dřep ty? Čo, já jsem snad nikdy nedřepoval. Ty krásně to vzadu. Vím, že Zuzku Vráblovou jsem jednou na zádech s ní dřepoval. Tak to je lehunká. No, takže 65 kg třeba. Okay. Takže teda to gro byl ten Forkross, když se s RSPčkem objížděli závody světového poháru, tak to je prostě dobrá ta závodní kariéra, kdy jsi stabilně jo, ten, byl top 5. Jako tenhle ten výsledek mě fakt potěšil, protože byl vlastně jako ke konci mý kariéry trošku, bych řekl. Kdy už jsem nedoufal, že něco takového jako dokážu. A zároveň to jezdilo prostě jako hromada jako skvělých závodníků, že jo. Vlastně to bylo to nejlepší období toho Forkrossu, takže předjet tyhle ty jména jako Jared Graves a Spall, že jo, tak to pro mě znamenalo jako opravdu jako velký úspěch, takže toho si vážím. Najednou jsem já jsem začal jezdit prostě 2006, kde vlastně jakoby velký spouštěč bylo South Forkross Masters, kde ty jsi byl třetí, čtvrtý. Třetí, no. To já jsem tím jako fandil, mě se hrozně líbil ten styl toho, že vlastně Frky byl takový jako ten spořádaný, ten prostě start cíl, vyhraje to, jo, pak tam byl ten loup Steve Kokosce, to mi taky přišlo docela cool, a pak tam byl ty takový trošku živel jako, ale byl tam jako, tak to bylo skvělý, rozhodně jsem to taky sledoval. Takhle, když se o tom jako bavíme, tak to zní, že vlastně ta tvoje kariéra jako byla vele úspěšná, nebo já tě mám jako za vele úspěšného sportovce. Ale rozhodně věc, která jako
lidi zajímá, nebo která zajímá i mě, je jako ta biznisová stránka věci. Ty jsi prošel spoustou týmů, říkal si, že jsi měl manažera, který se o tebe staral, pak jsi byl v týmu RSP, to už asi tam nebyl Zdeněk tolik jako zakomponovaný v tom. Hádám, že v dnešní době si spíš ty věci jako musíš řešit sám, prostě prošel se různýma stupněma. Který to období bylo takový, že jsi říkal jako dobrý, tak teďka mě to jako celkem slušně živí, jestli to půjde takhle dál, tak to jako bude dobrý. Který to období bylo jako finančně vlastně nejštědřejší? No, tak byl to vlastně jako paradoxně ten začátek, že jo, toho profesionálního ježdění, což byl ten Outdoor Team, posléze Rock Machine, tak to byly vlastně dvě největší firmy u nás, které dělali jako super business a dokázali vlastně, nebo mohli si dovolit mít takovýhle závodníka nebo dva a vlastně jakoby štědře odměňovat a tak dát ty, nevím, jestli to byla Zděnka práce nebo někoho jiného, ty bonusy za ty závody vyhraný byly tak hezky napsaný, že se jeli třeba dva závody o víkendu a když se mi podařili oba dva vyhrát, tak to pak jako měsíčně bylo hezký. Ok. Takže to byly, a platil to teda jako auto, potažmo jako Rock Machine, přesně prodávali tak. Se kola, takže měli na to ty peníze. Prodávali se kola ve velkým, byly to vlastně, myslím si, že dvě největší firmy na kole u nás v republice. A vypadalo to jako profesionální tým. Někdo si na nic nehrál. Ok. A to byl jako pík, pak už to zase šlo trošku, jako to stagnovalo, nebo? No, pak už to šlo, jako tak různě jsem to potom jakoby střídal, že jsem rok vydržel tamhle třeba ve specialu, který mi úplně neseděl. Myslím tím technikou třeba, ale a tak jsem tak nějak jako postupně experimentoval, až jsem zakotvil v tom RSPčku, což teda taky díky Zděnkovi, kdy jsme se jako rozloučili spolu s tou spoluprácí, kdy už nám to jakoby nedávalo smysl obou, tak mě vlastně jako ještě jako uved do toho zahraničí vlastně poprvý, kdy jsem musel si poprvý stoupnout na své vlastní nohy a začít prostě komunikovat trošku jinak. Tak tam jsem vydržel 5 let a musím říct, že to byla velká škola. A na to konto vlastně, kdy jsem jako ukončil tu kariéru po těch 5 letech, vlastně ne úplně jako, že bych to ohlašoval nebo něco, ale spíš jako tím kouskem v tom Jablonci jsem si řekl, že to možná jako by mohlo být, co jsem jako chtěl na závěr jako udělat. A ono nakonec ten další rok, potom co jsem to udělal, vlastně Forkross odešel, že od UCI, nebo už není pod hlavičkou UCI, takže... Takže to tak hezky celý zapadlo do sebe a jezdím si svý vlastně teď už akce a dělám si trošku ten sport nebo ten profesionální život trošku jinak. Dělám si to podle sebe. Jasný. Já tě mám jako hodně zafixovaný s tím RSPčkem, nebo možná to je tím, že to bylo v té době, kdy jsem jako začínal jezdit, ale mám tě primárně opravdu tvůj obličej a RSP na dresu, mám jako uložený v hlavě někde. Tak ale finančně to tak nebylo, jako nejlepší byly Outdoor a Rock Machine a RSP bylo... Nebo jak velký bylo RSP? Nebo ty jsi říkal, to byla škola, tak v čem to byla škola? Jako škola to byla v tom, že jsem tam byl vlastně s dalšíma 3 lidma, který prostě byli, řekl bych třeba i lepší než já, co se týče výsledků. To byly 2 bikrosáci z Holandska a Tomáš, že jo? A bylo prostě těžký jim jako se s nima, jako měřit, s nima soupeřit nebo držet ten směr, ale nakonec jako jsem tu vlnu ještě chytnul a dokázal s nima jako držet tu nějakou hodnotu takhle nastavenou, což bylo fajn. No, ale zároveň jsme prostě jako řešili, že jo, všechno okolo, že jo, jako materiál, biznisově to jako bylo, nebylo úplně tak skvělý, že bych si mohl dovolit jenom závodit, že jo, takže jsem do toho prostě pořádal akce i pro Red Bull a tak dále, takže jako jsem musel k tomu ještě něco dělat a nebylo to tak, že bych mohl jenom jako držet řídítka. Okay. A to celé jako platilo RSPčko, nebo jak ten tým fungoval? Jo, ten tým... Mě zdá, že jako RSP už tolik vidět není. Ten tým měl určitý partnery, který nějakým způsobem na tom taky se podíleli, ale ta matka živitelka bylo RSP, což znamená volejíčky a tyhle ty věci, kdy vlastně šéf Gerhard má velkou prostě fabriku, kde naplnění těchto těch věcí, takže dělá i jakoby pro jiné firmy. Okay. Tak dále, takže RSP to jako zaštítilo a samozřejmě
cíleně to bylo tak, že jsme dělali vlastně reklamu tomu produktu, že jo, tomu jasný, RSP. Jasný. Jseš v kontaktu s RSPčkem třeba doteď, nebo to prostě Forklo skončil, s tím skončil i tým a už jste se nebavili, nebo ještě pořád řešíte něco? Je to tak, že si v dnešní době tak napíšem k narozeninám nebo něco takového, ale už jsme se nepotkali od té doby, protože já jsem po závodech přestal jezdit a vlastně... A oni taky ne, mám pocit, jako, nebo já RSPčku nevidím, teď nebo jezdí. No, určitě ne. Já jsem koukal včera na jejich stránky a viděl jsem tam, že pořád tam je fotka tebe a Slavíka z Jablonce. Jo, jo, no, on to byl vlastně, on to byl jako i rodinný podnik vlastně, kdy to vedl, že jo, jako Gerhard, jako majitel firmy, jeho žena, že jo, jako jezdila s náma, ta dělala kuchařku, ten jejich syn, že jo, dělal mechanika, další prostě, tam bratranec, nebo co, ten zase dělal kameramana, jo, a tak jako to bylo jako opravdu rodinná firma, no, takže my jsme byli její děti vlastně. Ok, cool. Co Red Bull v té době, tak to taky muselo se nějak vyvíjet a tou dobou už si myslím, že už to bylo jako ta prestižní spolupráce. Mm-hmm. Red Bull nebyl ten tahoun, jako co se týče třeba těch financí, nebo jak to bylo s ním? S tím to bylo tak, že to byl vlastně každýho jako separátní, soukromý vlastně partner. Jo, nechci říkat sponzor, protože to bylo, je to víc jako o tom vztahu. Jako takovým, kde ti prostě jako dokážou umožnit to, že vlastně tu tvoji vizi, ten tvůj nápad, jakýkoliv, ať už je to event nebo nějaký video nebo něco, tak to dokážou dotáhnout do konce a podpořit. Tak v tom byla největší síla, že ty jsi mohl najednou si vymyslet, jako co jsi chtěl a oni ti k tomu pomohli, že jo, takže já jsem vymýšlel prostě spoustu bláznovin, že jo, dělali jsme třeba Marozana Never Dies, že jo, videa, prostě, který byly, jako dá se říct, jediný v Evropě tohletoho charakteru, že jo, a s tím mi pomáhali a s jinýma různýma věcma, samozřejmě jako i jako support do těch závodů, do té přípravy a tak dále. Takže jsi měl prostě travel budget, jakože v podstatě dnešními slovy. Dá se to tak říct, no. Jako taková studna jako neomezených možností, no. Ať už to bylo v rámci realizace nějakých nápadů, nebo pořádání eventů, anebo samotný závodění. A prostě. Člověk tam musí nosit ty nápady. Ty tam musí. Jo, samozřejmě je to tak, že když nejseš moc plodnej, tak nejseš vlastně moc jako zajímavý, uchopitelný a tak dále, takže pokud ty nápady vycházejí z tebe samotného a nemusí je pro tebe někdo šít, tak to je jejich záměr, jakoby bych řekl. Jak moc striktní je třeba ta smlouva, co se týče toho headbrandingu? Znamená to, že pořád na hlavě musíš mít Red Bull logo, nebo co tam máš třeba napsanýho ty? Hele, v soukromí určitě ne, ale co se týče prostě jako výstupů a závodu nebo jiných eventů, tak samozřejmě je to head sponsoring, takže bys na hlavě měl mít červený obejka. Pořád, ok. Měl jsem třeba ve spánku. No, kdyby tě vyfotili, tak bys měl, jako, no, tak asi tak má být. No. Měl jsi za ty roky někdy třeba pocit, že jako od Red Bull odejdeš, že třeba ještě nějak jako early na začátku 2000 třeba, kdy to ještě nemělo takovej hype, nebylo to tak prestižní, si říkal, no vlastně to mít pořád na hlavě, to bych mohl mít něco jiného a třeba by mi dali tady o korunu víc, jako měl jsi takovýhle nějaký nutkání někdy z toho jako se vyvázat? To jsem nikdy neměl, protože ta spolupráce vždycky byla prostě jako zajímavá, bavilo mě na tom, že komunikuju s lidma, kteří jsou fajn a v obraze, zároveň ty sportáci kolem mě prostě byli dobrý lidi. Ale přišel moment, kdy se mi podařilo několikrát za sebou se před sezónou zranit ošklivě a prostě jsem do půlky sezóny stál a pak už ty výsledky se dali blbě dohánět. A bylo tam už takový to trošku jako z té strany toho partnera, bych řekl takový jako naznačení toho, že by to už třeba příští rok ta spolupráce nemusela dál pokračovat. Takže mě trošku jakoby stáhli, se dá říct, ale pak se zase povedlo udělat něco prostě fajnovýho, kdy to byl nějaký jejich jakoby záměr, nebo to, co oni chtěli vidět, se podařilo a ta spolupráce dneska funguje, myslím si, že 26. rokem. To je solidní, to má málo kdo si myslím, to je jako dobrý výkon. Mimo Red Bull měl jsi nějaký jako bizarní spolupráce, třeba že někdo přišel, dal ti nálepku na helmu nebo na kolo a dal ti k tomu spoustu peněz, ale nedávalo to žádný jako smysl za ty roky? Nemyslím si, protože jako vždycky jsem si stál za tím, že nechci kejvnout na nějakou ptákovinu, jakoby, že bych se jako chtěl prodat jako
za něco, s čím nesouhlasím. Ale myslím si, že bizarní spolupráce vždycky byla s Maximem, protože v té době to prostě dělali ty správný lidi, kteří už tam dneska nejsou. A určitě si pamatuješ nějakou z Marosan, kterou Maxim sponzoroval. A mělo to šťávu. Já si pamatuju hrát, nebo koukal jsem na nějaký vaše starý videa včera a koukal jsem, že i Gaspi to měl na helmě, jako kompletní branding Maxim, to je přišel docela úlet. Co takhle na práci toho profi sportovce, který třeba musí i vyjednávat s těma sponzorama jako nejhoršího? Je to jako to vyjednávání, nebo co je na tom pak se ještě zeptám, co je dobrý, ale co je nejhorší na tom, jako být profesionální sportovec? Tak pro mě vždycky, co bylo nejhoršího, byl trénink, protože já prostě jako nejsem moc disciplinovaný a jít do posilovny nebo běhat nebo něco, pro mě vždycky znamenalo strašné utrpení, takže pokud jsem nejel, že ho rychle dolů z kopce nebo neletěl vzduchem, tak to ostatní všechno pro mě bylo strašně nezajímavý a nechtěl jsem to dělat, ale musel jsem, tak to byla ta věc, která mě na tom nebavila nikdy. A ta komunikace potom s těma partnerama mě naopak jako dává zase jako trošku jako rozhled, takový širší, bych to řekl, takový úhel pohledu, jako jiný, zajímavý, že prostě se najednou bavíš na nějaký úrovni prostě s někým, kdo tady vybudoval něco, ale něco jinak než ty, takže takový určitý jako vzájemný respekt a tak dále. A co mě jako bavilo úplně nejvíc z toho jakoby jednání třeba s lidma, tak bylo třeba jednání s kapelama, kdy jsem dělal třeba muziku na závodech a tak dále, tak protože já jako miluju muziku a když jsem mohl mluvit s těma lidma, který jsem měl hrozně rád, jako který mi dávali tu šťávu, tak to mě jako vždycky strašně nabudilo, že mi třeba vystoupí jako na Marosaně. Jasně. End of season. Už jsme zmiňovali, že jsi relativně brzo začal dělat různý eventy. Asi jako první větší eventy, co jsem od tebe zaregistroval, byly přesně ty Marozany, což byl takový uzavření sezóny, většinou spojený s nějakým závodem, ale spíš jakoby závodem pro zábavu, ale primárně teda s večírkem, hádám. Já jsem nikdy nebyl, já jsem to nějak jako prošvihnul, já jsem byl moc malej. Jak tě to napadlo, nebo proč to vlastně, jak tě to napadlo, nebo kdy to přerostlo v to, že to byla takováhle jako velká akce, kde kam jezdili stovky lidí, byla to vlastně taková jako kultovní akce, vždycky na konci roku potkáme se na Marozaně. Jak to začalo a kdy to přerostlo v takhle velkou akci? No, tak teď už je to vlastně čtvrtý rok, kdy Marosana byla naposledy ve Špindlu a zatím stagnuje, ale neříkám nic, že by ta 20. jako ještě neměla proběhnout. Ale vlastně od začátku ten koncept byl takový, že se prostě ty bajkeři, ty kamarádi, hlavně to tvrdý jádro, který dřív bylo, tak se sejde prostě někde na nějakém místě a udělá se prostě rozlučka nějakým stylu. Nejdřív to bylo jenom v hospodě, postupně se k tomu přidal prostě závod menší na motokrosový trati, pak se k tomu přidal další závod, dirt a každý rok se ten koncept měnil, až vlastně se naplnil a říkal jsem si, tak teď je ta doba, kdy to přesunu do hor, protože prostě Benátky už jsou malý. Tak jsem to přesunul do Pece pod Sněžkou, respektive na Portážky, do Velký Úpy. A z toho, co tam bylo vlastně, jakoby, tak mě zešel jakoby v hlavě nápad, že by tam se mohl odjet jako dobrý for cross, jako for down, jako downhill, který už jsem v zahraničí jel jednou a ten koncept mě připadal naprosto skvělej. Takže tam se to jakoby nabízelo, no ale ten koncept lidem přišel naprosto fantastický a prostě to prostředí bylo tak skvělý, že jo, jižní stráň a louky a hospůdky a nikdo nikde, že jo, v říjnu. Takže se to vzali si to bajkeři za svý a měl jsem tam prostě několik let za sebou prostě přes 200 závodníků na takhle ostrý závod, že jo, kdy se tam jako zranilo spousta lidí, protože to prostě jako bylo fakt těžký, velký skoky a road gapy a všechno. No ale vždycky se to neslo ještě navíc s tím party, takže lidi byli unavený druhý den, že jo, a tak dále, takže jako jedno s jedním, že jo, konec sezóny, každému to bylo ještě šuma fuk, jako jak dopadne, takže buď to na bedně nebo v bedně, ale jako neřešilo se tam nic a možná proto to mělo takový úspěch, no.
OK. Který roky se to organizoval? Vlastně teda, ty jsi říkal, 4 roky byl naposled, co se dojelo ve Špindlu. OK, a to se ještě 4 down? Tam se jelo po 10 najednou. To bylo jako biker cross. A jeli se jako různý koncepty, že jo. V Žacléři se jel dual slalom, slope style, jel se tam enduro, pump track. A dokonce i motocross jednou. Takže jako, jak říkám, ten jako Marosana nikdy neměla žádný hranice, ani mít nebude. A vždycky byla otevřená, takže vlastně dá se říct, že prostě portážky měly tu výhodu, že to bylo nejhezčí místo ever. Jo. Bohužel se to tam pak už tak vyhrotilo, že už ta Marosanu nikdy nechtěj. Jsi tam na blacklistu, jo? Jsem tam, no. No jo, no, tak za, prostě, most wanted. Za dobrý věci se platí, no. Marozana tenhle rok nebude? Bude? Nebude, počkej, jak, no, koketoval jsem s myšlenkou, že právě zároveň bych Marozanu udělal a odprezentoval tam ten dokument. Film, ten dokument. Ale nějak jako postupem času, když jsem nad tím přemýšlel dál a dál, tak si myslím, že ten dokument patří víc do kina a dát mu víc prostoru a času a vnímat to. Protože to má obrovskou výpovědní hodnotu a stát tam někdy koncem října prostě ve stanu a mezi lidma, který už jsou rozjetý, mě připadalo, že to asi nebude úplně ono, takže Marozanu pravděpodobně ještě nechám uzrát úplně jako a udělám něco trošku zase jinýho. Ale jakoby chtěl bych se pověnovat víc třeba té premiéře toho filmu. Nebo nechápu, no, některé snímky prostě nejsou jako přímo na kalbu, jo, prostě někdy lidi plákají, když chceš poslouchat nějaký rozhovor, tak musíš sedět a poslouchat, no. Je to tak. Souhlasím. To mělo obrovskou výhodu tehdy vlastně to prostředí toho Žacléře, kdy ten kulturní dům, kde bylo vlastně afterparty, měl i svůj kinosál, kde jsme vlastně odprezentovali nějaký prostě pěkný filmy. A to šlo, že udělat v pátek a v sobotu prostě to spíš jako hnát přes tu divokou párty, takže... Jasný. Ale Žacléř už taky Marosanu nechce. No, místa ubývají, no, ale nevědí, o co přichází. Další eventy, ve kterých jsi zainteresovaný, tak už jsme zmiňovali Chinese Downhill, ale pak tě mám spojenýho i s Field Wheel, což je longboardový závod. Jakou tam máš funkci, nebo on se taky už teďka poslední 2 roky, 3 roky si to nejezdí, ne? Jakou tam si měl jako pozici, co jsi měl na starosti? No, tak Field Wheel jsem vlastně našel, ten koncept toho závodu jsem vymyslel, protože shodou okolností prostě jsem s mým klukem jezdil po bikrosech a v zimě se nedalo kde trénovat, tak na Slovensku v hale, kam byla možnost jet, jsem tehdy si vzal sebou vlastně longboard a vyzkoušel si na té trati, že to vlastně jde jezdit, že jo, mě tam to kolo moc nebavilo, protože ta trať byla taková jako menší a tohleto. A to horský kolo do toho prostě úplně nepasuje, do toho bikrosu. Tak jsem si to zkusil prostě párkrát projet a nakonec to vyšlo, že jsem to odjel vlastně od startu až do cíle, tak jsem přišel pak jako v nějakým hezkým počasí do Řep na bikrosku a vyzkoušel si to, že to vlastně jako je jetelný a vlastně jsem to, jakoby tu akci jsem jako napsal, ohlásil nebo respektive dal jí jakoby do Red Bullu na to zpracování, o čem jsem mluvil, že ti dokážu jako pomoct, pokud je to dobrý nápad, to dotáhnout do konce. No a spolu jsme to dotáhli tak daleko, že se odjelo, myslím, 5 ročníků. To byla taky celkem velká akce. Kolik to bylo závodníků? Závodníků vždycky bylo plno. Myslím si, že jsme to měli napsaný na nějakých 200 nebo 250 lidí. To už je docela cool. A takže teda jak to funguje prakticky? Ty tam doneseš myšlenku do Red Bullu a pak už jakoby tu produkční část se vemou na starosti oni, to už nemusíš telefonovat ty a řešit prostě kam půjdu záchody a kam půjde zdravotník a tak. Přesně tak, no, je to tak, je to tak. Buď to se o tom jako chceš starat, anebo chceš třeba i závodit a to už potom jako je opravdu jako dost náročný na všechny směry. Ale tady to je výhoda, takže prostě jako Red Bull má už svý jako partnery, na který se obrací při těch různých jakoby činnostech, takže já se můžu soustředit třeba jenom na ten systém toho závodu, jak má vypadat prostě z toho závodního hlediska a komunikujeme spolu prostě různý věci, ať už je to třeba jako logo toho závodu, nebo jaká bude afterparty, jestli nějaká bude,
Jasný. A tak dále. Chápu. Red Bull Pump Riders na Štvanici, to jsi taky dělal ty? To jsem taky dělal já, ale to jsem víceméně jako přivez rok předtím z Brazílie, kam mě Red Bull poslal na první jako závody v Pump Tracku s tím, že by, když to bude dobrý, že bychom to mohli udělat vlastně v Čechách, takže to byla vzájemná taková kooperace. Ok, ok. Ale ty jsi stavil trať, ne, tehda tam? Jo, já jsem vlastně vymýšlel tu trať. Ok. Pak další event, který tady mám poznamenaný, byl Trutnov Trail 29 hodin. Mm-hmm. To tě napadlo jak, že se zorganizuje takováhle akce? No, to mě napadlo z toho důvodu, že vlastně jako v jiných sportech to funguje, že jo? Na lyžích se tyhle ty jako závody pořádají, že jo, na snowboardech nebo tak, ale v kolech mi to chybělo a tak dál jsem vlastně na Crankworks, kde jsem závodil, jsem viděl vlastně tenhle ten koncept vlastně podobný, který ten festival otvírá, a tak jsem si to jako naladil podle svýho a vzniklo z toho 29 hodin, no, kdy ten koncept vlastně je, má nějaký pravidla, nebo měl, protože byl zatím první ročník, a myslím si, že to nakonec jako bylo fajn pro všechny. Já jsem tam taky zase nebyl, měl jsem vykloubený rameno, takže jsem chyběl. Budou další ročníky, budu moct napravit moji účast. Když bude prostor, tak jo, ale okay. Času je málo. Ok, ok. Zrovna ty Trutnov Trail mi přišli, že nebyli spjatý s Red Bullem, tak to už byla akce, kterou jsi prostě komplet vzal ty na starost. Mm-hmm. Jo, okay. Jo. Je spousta akcí, kterou jsem vzal si na starost sám, že jo, ať už je to prostě i Chinese Downhill. Nebo jiný prostě akce, který byly, Japan Downhill byl, že jo, letní verze prostě Chinese a tak dále, takže není to vždycky jenom, že to musí být prostě s Red Bullem, když je mým partnerem, ale mám jako volný ruce v tom, co si jako dělám, co si jako pořádám a jak to budu dělat. A v tuhle chvíli potom už potom jako píšeš těm firmám a říkáš dobrý den. Jo, v tuhle chvíli děláš celou tuhle tu jako nechcete být partnerem, pomůže toho vám to vyřešit všechny vaše problémy. Vlastně stavíš to celý úplně od A až do Z. Hustý. Tak to a na tom je založená Marosana, že jo, těch 20 let. To je mega práce, ty krásy. To je hodně práce. To je hodně práce, to věřím. Každopádně spousta těch věcí s tím Red Bullem zpětejch bylo. Jakou ty tam máš třeba teďka pozici? Konzultoval Red Bull s tebou někdy třeba výběr sportovců nebo takové věci, jako třeba Slavíka nebo Frkyho, jako přišli a říkali, hele, zvažujeme tady podepsat tohohle člověka, co si myslíš? Děje se ti to? No, máš pravdu, seš dobře nabrýfovaný. Tak to já nevím, ne, tak tohle jsem si myslel. To jsem si myslel. Ne, nebál jsem se s někým. Okay, dobře, já myslím, že seš až takhle jako. Ne, vůbec. Je to tak, že tím, že jsem tam nejstarší, tak se tyhle ty jakoby noví sportovci komunikovali se mnou a to díky tomu, že nám tam přišla nová prostě holčina, která má na starosti všechny tuhletu odvětví toho atlíce, nebyla si úplně jistá s tou cyklistikou jako takovou. Jasný. Takže jsem jí jako milé rád do toho zasvětil a Datlovi jsem předával tak dá na Marosaně vlastně k šeltovku. Takže no jak to mi přijde, jako nebo tady to předávání té helmy, to mi přijde jako, že se dělá a vlastně pokud to je nějaký český sportovec, tak kdo jiný než ty, to mi všechno dává smysl. A pak ve finále to schválení stejně, ale jde přes Rakousko, ne přes centrálu. Takže ty tady sice můžeš dát jako dobrý slovo, ale pokud oni řeknou ne, tak asi hádám, že to jako mají to právo veta a že to, ok. Rozhodně. Ok. Kromě teda pořádání eventů, spolupráci s Red Bullem, tak ty už to nakousnul, tak v dnešní době se zabýváte i stavbou tratí, trailů a asfaltových pump tracků. Jak tohle to přišlo? Nebo jako přišlo to tak organicky, jak si tak jako myslím, že člověk jezdí na kole a někdo za ním přijde a říká, hej Michael, postav mi trail. No já tím, že jsem jako dlouhodobě působil třeba ve Špindlu jako člověk, který se stará, že jo, o ten bike park a mezi tím jsem stavil nějaký prostě si traily nebo pump tracky nebo něco, nebo dirty. Ale furt to bylo takový, jako že se na tom tak trošku jako učíš nebo se plácáš trošku jako s něčím, co úplně jako neumíš, nebo si vodíš prostě bagristu, který to neumí, nebo tohleto a támhleto. A přišel okamžik, kdy jsem se potkal vlastně dneska už s partnerem, že jo, Filipem na horách. Plná náhoda, jsme spolu snowboardovali, aniž bychom se znali. A ten působil už tehdy vlastně jako v Německu počínaje Šternem a stavili prostě pump tracky po Evropě a tak dále, vlastně pod franšízou Velo Solutions. To už dneska taky není pravda, takže my jsme vlastně společně
tu firmu vlastně vyšponovali až do té podoby, kdy vlastně dneska je to pro nás vlastně jako hlavní obživa a snažíme se dělat ty nejlepší věci, inovace pump tracků, vymýšlíme vlastně jakoby i nějaký přiřazený jakoby hodnoty k tomu a tak dále, takže nechceme zaspat dobu, ale naopak prostě šlapeme do toho a máme za sebou, myslím si, že 6. nebo 7. stavbu. Nenak to mi přijde, jako, že definitivně jako biznis, kde jsou nějaké možnosti, kde jsou peníze a jako rozhodně stojí za to do toho šlapat. Takže máte tady franšízu Šternou, to nikdo neumí pořádně. Sněhová hvězda, jasný, rozumím. S Parťákem a vy dva jste ty, co jako manažujou komplety stavby. Řešíte ty jako, já nevím, se musíš vypisovat účastnice výběrových řízení ve městech, to děláte jo, prostě jo, tak máme 99% vlastně zákazníků jsou obce, takže tam to samozřejmě spadá pod tohleto, musíme se toho zúčastnit, musíme prostě dělat všechny tyhle ty kalkulace a tak dále, ty přípravy vlastně předtím, než... To je taky dost práce, to je dost papírování, jako, nebo já nevím, to mi přijde, to je hodně, hodně rozhodně práce. Rozhodně je to kancelářská práce a je to full-time job. Ty pak jsi jako na místě a bagruješ, asfaltuješ, nebo co všechno děláš? No, jsem v té fázi, kdy se to učím. Učím se bagrovat správně. U toho vlastně asfaltování jsem byl prakticky vždycky. S tím, že vlastně seš tam, já jsem tam jako šejper, ne jako žábař, který to je to nejtěžší vlastně, co může být. No to nejhorší. Jsem asfaltoval, já to znám. No, takže já jsem víš, o čem mluvím. Jel taky pro německou firmu jenom a párkrát jsem byl, jako už jsem nebyl 2 roky, rok a půl, tak něco, ale jo a žáboval jsem hodně, jako, nebo všechno jsme dokoupili. Tak tam máš různý ty práce, vozením kolečkem, pak to prvotní takový nějaký dusání a pak to finální, že žábování. Žábování definitivně nejhorší. No. No a hlavně se snažím o to, jako, aby firma byla vidět trošku, takže nějaký fotky dělat i potom nějakou jakoby postprodukci nebo pořádat na těch našich stavbách závody, otvíračky. Klasický marketing, takže to je to, co mám nejradši na tom finále. Okay, jasný. Ten produkt vlastně jako pushovat. Využít. Přesně tak. Je tohle to něco, co jako do dalších let chceš zvětšovat, chcete jako růst, nebo ty jsi mi říkal, že stíháte kolik? 6 projektů ročně, něco takového, nebo no, možná méně? No, spíš 3 až 5. Tak jakoby, chceš mít do dalších let 6 a pak 12 a pak 20? Hele, chci to dělat hlavně, aby nás to bavilo a živilo, ale ne, aby nás to zahltilo a nebyl čas už na nic jiného. Takže já si myslím, že spíš se držet při zemi a dělat věci kvalitně a nechat si za to zaplatit, než se prostě roztrhat na kusy a být z toho akorát potom smutný. Jasný, chápu. OK, tak to byly stavby trailů. Můžeme si teďka, to je tak asi ta hlavní část, tak bych si trošku zapolemizoval nad budoucností horských kol. Co si myslíš, že jsou tak jako trendy v horských kolech do následujících 5-10 let? Co přijde, co jako vybouchne, co bude velký? Tak před 10 lety taky si lidi nemysleli, že enduro ježdění bude takhle velký a teďka je obrovitánský. Určitě si nemysleli, že elektrokola budou takhle velký a je to obrovitánský. Co bude další takový trend, který vybouchne v následujících 10 letech? No, těžko mluvit o trendech, protože jak říkáš, enduro je vlastně dneska jako nejvíc, se dá říct, nebo má jezdí na to nejvíc lidí, teda jakoby závodníků, jezdí na super duper drahých kolech a baví je to, že jo, protože se toho můžou zúčastnit jak takový úplný amatéři, že jo, který prostě nemají čas trénovat, tak zároveň to můžou jet prostě elitáci, který jsou jako bývalí závodníci, že jo, třeba ze sjezdový špičky, a nebo pro zábavu kluci, který prostě jezdí slopestyle jako ty, nebo cross country, takže vlastně všichni. Takže těžko říct, jestli může přijít vlastně jakoby něco novýho. Jo. To, že se k tomu připojili jako elektrokola, je vlastně jasný, protože ty se v dnešní době potřebují prodávat, jo, protože jsou úplně nejdražší. Takže je to prostě jako víceméně biznisová věc. Než pocitová, bych řekl. Ale nevím, já nejsem éčkař. Nebo jinak, tak kterým trendům bys fandil, aby jako vybouchly do dalších let? Který trendy se ti líbí dneska? Ať už je to, já nevím, geometrie kol, ať je to nějaký vybavení, nebo ať jsou to nějaký disciplíny, kterým bys fandil, aby se vrátily, nebo jako byly silnější. Čemu fandíš do dalších let? No, já jsem fandil tomu, aby se znova nakupnul sjezd, což se nám podařilo. A myslím si, že to funguje dobře. Tak to je věc, který jsem fandil a
to, co bude teďkon, vlastně mě úplně moc nezajímá, protože já už závodit asi jako nebudu, krom nějakých svých jako věcí, který dělám. Takže já bych spíš byl rád, aby ty éčkaři nechali prostor těm lidem, kteří se tam dokážou dostat svou vlastní vůlí a silou a nekazit to těm ostatním, než nám tady všechno zavřou. Chápu. Tak to asi odpovídá i na moji další otázku, která byla, kterým trendům jako moc nefandíš, teda, nebo kterým... Tak jsme to shrnuli. Rozumím tomu správně. OK, co třeba teďka nedílnou součástí toho být profesionální sportovec je nějaká práce jako s internetem, se sociálníma sítěma. Já jsem tak nějak z rozhovoru vytušil, že nejseš takový fanoušek jako sociálních sítí, že to vlastně není, že tě asi jako samo od sebe by tě to asi tolik nebavilo. Na druhou stranu já tě sleduju a mě to jako hrozně baví teda, jak to děláš ty. Přijde mi to jako super autentický. Fakt mě to jako baví. Fakt si jako říkám prostě, ty jo, hustý, to je super, tohleto. A co mě jako mega baví je, teďka jako ty máš poslední dobou, takový jako jsem chytil, že veršuješ. Jo, to tě baví. Jo. No to mě baví. Jak jsi na to přišel, kde ti to, ty veršuješ jako ale... i bez toho, jako i sám, jako veršoval jsi vždycky, úplně... nebo pro představu, já nevím, já jsem se tebe našel. Víš, kdy mě to jako cvaklo trošku, když jsem se díval na ten pořad... Po jedné stopě se to, myslím, jmenuje. Ty dva motorkáři, co jedou Afrikou, tak ten jeden z nich, Písařík, myslím, tam vždycky hodí nějaký verš. Okay. To mi přišlo takový jako zpestření. A někdy mám takovou jako takovou náladu, kdy prostě jako mi to zapadne, ale jako není to jako cílený, že bych to dělal jako furt, nebo si hrál na básničkáře. Okay. Nebo jak dlouho ti trvá nejdel takhle vymyslet nějaký jako verše? Nebo no jako vždycky to je jako spontánní hned. To je super spontánní hned. No. OK, není to, že by si... Ne, že bych si to zapisoval nebo přemýšlel nad tím celý den. Ne. Vždycky je to zrovna, když to prostě jako chci poslat ven, tak to tam rovnou jako takhle nasadím. Je to skvělý. Fakt fantastický. Tak já tam budu pokračovat. Pokračuj, rozhodně. A takže jsi nepsal dřív jako básničky do deníčku? Ne. Jako vím, že jsme koketovali s hip-hopem jako jednu dobu, že, kdy se jako jeli nějaký jako freestyly a tohleto, ale to bylo jenom opravdu jako krátkou dobu. OK. Jsou někdy nějaký záznamy, nejsou, co? No, v tom dokumentu se... něco málo bude. Fakt? Super, ty krásu, další důvod se mrknul na dokument. No super, tak to byla taková hlavní část. Jaký jsou teďka nejbližší plány pro Marosanu, pro Marošáka? Hele, teď nejbližší plány, zrovna jsem si přivez nový kolo, takže bych rád prostě skočil zase zpátky za řidítka a... trošku našel to svoje vlastní já, protože to je vlastně to, co mě baví jako úplně nejvíc, že jo? Jako vyladit tu formu, tak když se na tom kole cítíš naprosto bezpečně a můžeš si jakoby dělat, co chceš, že v té hlavě ti to jakoby přepne a že prostě to máš 100% pod kontrolou, protože ta zábava vlastně vzniká tím, že čím víc jako tu danou věc umíš, tak tím se ta zábava jakoby, nebo ten pocit z toho prohlubuje. Nebo takhle, aspoň já to mám. Souhlasím. Takže chci teď trošku víc jezdit a podívat se třeba i někam zase do nějaký zajímavý země, prozkoumat nový kouty a novou kulturu a třeba to pěkně zdokumentovat, protože si myslím, že zaznamenat takovouhle hodnotu, kdy se na to pak můžou podívat tví děti nebo kamarádi, tak stojí za to. Souhlas, super. Jaký kolo jsi teďka přivezl, co máš nový kolo? Teď jsem si přivez už po třetí za sebou track Slash, takže vlastně kolečko, který jsem si vybral a který mi naprosto vyhovuje, takže... 160, něco takového. Něco takového, takže vlastně jako ve finále nic novýho pro mě, ale nějak mi připadá, že když mám nový kolo, tak mě to trošku víc jako motivuje a baví. Jo, takže... Rozhodně, no. Prostě... Láska. Když člověk dobře vypadá, tak i dobře jezdí. OK, tak jo, tak já už bych teďka přešel jenom k dotazům od předplatitelů z Hero. A než se do nich pustíme, tak já mám ještě tady jednu otázku. A to je, jak vlastně prvotně vznikl vtip na Dolekopu, kdy lidi zaměňují tebe a Gaspiho. Kdo s tím přišel, nebo co, kdo přišel tady s tím fórem? Ten se drží doteď, jako je. Jo, zaznamenal jsem to 20 let, jako furt, jako nevíde článek o tobě nebo o Gaspim, tak se tam prostě to takhle jako switchuje. No, já jsem potom vlastně jako ve finále nikdy nepátral, protože já moc jako nečtu komenty, nebo to pro mě není věc, která by mě jako zajímala, že
někdo něco jako komentuje. Ať si každý komentuje, co chce, takže je jedno, jestli někdo něco hejtuje nebo naopak chválí. Samozřejmě pochvala je lepší než hejt, ale myslím si, že to vzniklo v té době, kdy jsme vlastně s Gaspim jezdili v týmu, že jo? Tak my jsme byli vlastně jako takový bratři, akorát, že já jsem Maďar a on Ital. Jsi Maďar? Psalo se tam Maro s z i něký? To ne, to nevím, jak se to původně psalo, jako ty, co já si pamatuju, mý předky, tak ty jsou ze Slovenska a ty mi říkali, že pocházíme z Maďarska, jasný. Takže jako tam už nevím, jako, jasný. Jak se ty klobásy tam šermovaly. Okay. Takže ale vy jste, tak to bylo ještě v těch letech s Gaspim v týmu jako Česká krev, jo, to bylo vlastně barva Rebulemu. To bylo v 97. přesně. Okay, tak to už je docela starý vtip. Ale furt tam kolo, jako to je taková lidová tvorba prostě, která vznikla. Já věřím, že to není vůbec jakoby přiživovaný váma, jako, nebo my, tak nějak odhaduju, že to je opravdu jen lidová tvorba, že takhle si lidi jako vymysleli, že budou dělat, tam psát tohle, co to tam píšou. Ok, tak teď už opravdu ty dotazy tady od předplatitelů. Ahoj, zajímal by mě názor na české bikeparky, co by třeba rád viděl Marošák sám, dále jejich vývoj v posledních letech, kam směřujeme do budoucna a porovnání se zahraničím. Přijde mi, že klasicky zaostáváme a ten potenciál tam přitom je. Díky. No tak v první řadě bych chtěl říct, že já nejsem úplně bikeparkový jezdec a nevyhledávám to, jako měl jsem možnost projet vlastně asi... Nevím, kolik procent jako bike parků v České republice, takže těžko říct, jako, že jeden je lepší než druhý. Samozřejmě je to velký přínos pro lidi, který nebaví šlapat, že jo, který to berou jako víkendovou zábavu, proto je vidět, že na Klínovci dokáže prostě bejt přes 1000 lidí, jako, jezdit za jeden den. Nebo perfektní ježdění je i v koutech, že jo. Ale jsou místa, které by si zasloužily mnohem víc, které by mohly být prostě jako top spoty tady nejenom v České republice, ale bohužel se to zase nese s něčím, s nějakým business plánem prostě a s něčím, nebo jsou to prostě úředníci, ochranáři a tak dále, kdy to je složitý to jakoby tu cestu jakoby prokousat. Samozřejmě pracujeme na tom, takže se do budoucna doufám máte na co těšit. Ale ty jsi musel být víc bikeparkový, ne? Když jsi jezdil sjezd, tak ten sjezd se blbě trénuje bez té lanovky, ne? To sice jo, ale většinou to bylo, jakoby jsme jezdili na místa, které nebyly jako bikeparky, že ono, ten boom těch bikeparků zase není jako... Tak starý. Přesně tak, abych tehdy, když mě bylo 20, jezdil v bikeparku, to vlastně jako bikepark nebyl, že jo, jako, takže jezdili jsme spíš jako na místa, které byly sjezdový a více jako šatlovalo, než jezdilo lanovkou, takže já když se můžu vybrat, tak jedu spíš jako na místo, kde lanovka není a kde si to buď to šlápnu sám, nebo prostě pomocí nějakých šatlů jezdíme místa, které nejsou tak frekventované. Jasný, chápu. Pak tady jsou otázky, které jsme odpověděli a teďka úplně poslední, když taky vystřihnem, nevím. Kolikrát, že jsi to měl natržený ten pytel? Já je, no... Teď vlastně po druhý, můžu říct. To se nedávno někdy jako. To se mi povedlo v té Kanadě, no. Takže Kanadě. Ještě v úplný divočině, takže když jsem šel na záchod, tak se mi v hlavě honily věci teda, že to bylo jako docela jako ne úplně veselý, ale přežil jsem to. Tak počkej, kdy byly ty dva momenty, takže jeden teďka v Kanadě minulý rok a druhý. No ten první byl v rámci Backyard Digger Jam, kdy se dělali vlastně jako dirtový spoty po republice a my jsme tam dělali jako exibice nebo jako jezdci a mě fouknul vítr, že jo, a tak blbě, že jsem šel prostě na dopadu do Kotrmelce a neměl jsem spousta náhod, prostě na řídítkách jsem neměl záslepky a měl jsem prostě volný trenky od reprezentu, že jo, a tak potkalo mě, se tak, to. Tak a potkalo se to tam prostě v tom Kotrmelci potkalo a nakonec mi to vykouzlilo nádherných 30 stehů. Ty krása, 30 stehů. Takže v kompletu. To je v kompletu, víte, se nemůže... No, vešlo se to tam. No. Ty velký koule, jasný. Přesně tak, říkají, ty musíš mít velký koule. Majko, to bylo skvělý, díky moc za rozhovor, tyjo. Doufám, že se vidíme na kole někde. Jo, anebo po třetí tady. Nebo po třetí tady. Jsi to zapnul teda dneska. Doufám, že jsem zapnul, tím to svítí červeně. Tyjo, skvělý, super, máme to krásnou hodinku a půl. Tyjo, přesně, to je hodně slušný. Přesně jak bych požadoval. Někdy na kole teda. Dík moc. Tak díky za pozvání. Čus.
Thank you.